Vlastně linka policie Praha. Jsem tady takhle vystoupil na Urksově a tady je mlátěk kamaráda. Urksova ulice? Urksova, na Urksově na zastávce. A teď tady na něj zvou a mlátěj ho. Jsou furt na něm, jeden u něj stojí, druhý na něm leží. Jo, oni vystoupili a jeden z nich běžel s nějakou holkou a my jsme jim říkali, co po ní chtějí. A pak to na nás vystartovali. A pak ho začali mlátit. Jako. Pořád jsou na místě to, jo? Jsou pořád na místě.